Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na kanále TravelHelpers.cz a projektu Cestuj bezpečně. Jmenuji se Jakub a v dnešním takovým krátkém videu se podíváme na rozdělávání ohně ocílkou a pazourkem. Já jsem to nikdy nedělal, prostě vím, jak se to dělá teoreticky. Nikdy jsem v ruce pazourek neměl a myslím si, že by to bylo takový zajímavý video pro to, aby jsme se to společně s vámi naučili, ukázali si, jak se vyrábí práchno, ty různý postupy, jakým způsobem se ten oheň vůbec rozdělává a možná ještě něco málo navíc. Takže se na to jdeme podívat a zůstaňte s námi. Rozdělávání ohně ocílkou a pazourkem je jedna z nejstarších dovedností rozdělávání ohně. Vůbec nevím, proč se mi to takovou dlouhou dobu vyhýbalo, ale teď přišel ten čas se s tím pořádně naučit. Ta výroba práchna je asi jedna z nejdůležitějších věcí. K zakoupené ocílce se totiž nedodává již vyhotovené práchno, takže si ho musíte doma vyrobit sami. Ale je to naprosto jednoduchý. Budete k tomu potřebovat nějakou přírodní látku. Jednoduše si uděláte různý, buď kolečka, podle toho samozřejmě, jakou máte nádobku. Jo. Tady to je od standardních diabolek. A si to obkreslíte prostě, uděláte si spoustu koleček, kolik jich budete chtít. A to je asi tak všechno. Potom, až to budete mít připravený, tak si to nacpete prostě do té nádobky, jo, ať už budete mít od energetiky nebo od tedy těch diabolek, to je naprosto jedno. Nacpete to tam, prostě napěchujete to a musí, co je důležitý, musí být ve vnitřku toho víčka dírka. Jo, to je opravdu velmi důležitý, protože vy pak tady tu celou krabičku, takhle jaký máte, s napěchovaným tou látkou, hodíte potom do žavejch uhlíků. Jakmile to budete prostě vařit to práchno v tom, tak ono vlastně vám chytne to práchno, nebo ta bavlna vám chytne, bude se vlastně jakoby píct prostě a ono vlastně tam vám zbyde jenom taková ta zuhelnatělá látka, to je to práchno. Pozná se to tak, že podle toho samozřejmě kolik máte množství, tak to budete necháte to v těch uhlíkách třeba 40, 50 minut, hodinu, podle toho, jakou máte krabičku, jo. A poznáte to tak, že vám z tady ty dírky přestane jít dým, že vám to prostě přestane dýmit. Tak to by měla být známka toho, že je to hotový. Jaká bude realita, však uvidíme, až to zkusíme. Tak, práchno se nám krásně udělalo, bylo tam nějakých 55 minut a vůbec jakoby nešlo vidět, jestli tam z toho jde nějaký kouř, nebo prostě bylo to zahrnutý v uhlíkách, jo. To práchno se vám musí udělat opravdu takhle do černa, jo? Pokud bude mít ještě nějaký prostě flíčky, že ještě není úplně zuhelnatělý, tak to prácho vám nebude fungovat, musí být prostě takhle celý černý. K tomu zapálení budete potřebovat nějaký tvrdý kámen. Nejlepší je pazourek, dá se taky použít křemen anebo nějaký další jiný tvrdý kámen. Já se v těch kamenech nevyznám. Někde jsem četl, že dokonce se dá použít i pískovec, ale moc tomu teda jako asi nevěřím, no já nevím, no. Co jsem se ještě taky dozvěděl, tak že se dá rozdělat oheň s ocílkou a pazourkem, také s tamponem nebo nějakým jiným lehce vznítitelným materiálem, takže třeba tím odličovacím tamponem a tak dále. To si právě vyzkoušíme teď a než se nám dodělá práchno, tak si to vyzkoušíme s tím tamponem, co je na tom pravdy. A vůbec uvidíme první pokusy práce s ocílkou a pazourkem. Ať už rozděláváte čímkoliv a kdekoliv oheň, tak nejdůležitější je příprava vašeho ohniště. Příprava dřeva, příprava nějakého troudu, příprava hnízda, prostě příprava dřeva celkově. To je prostě priorita číslo jedna. A předtím, než se pustíte do rozdělávání ohně, ať už ocílkou nebo pazourkem nebo křesadlem nebo zapalovačem, zápalkama, to je jedno, prostě příprava je to nejdůležitější. Připravte si prostě hromadu dřeva, to, co budete potřebovat na to vaše vaření nebo přenocování nebo na cokoliv jiného.
připravte si to a pak se teprve pouštějte do rozdělávání ohně. Dost důležitý je připravit si vlastně u použití pazourků a ocílky nějaký hnízdo. Tam vlastně vy pak hodíte to hořící práchno, nebo to vznícený práchno, a nebo ten tampon. A pak to vlastně rozfoukáte a je to, měl by být oheň. Zní to naprosto jednoduše, takže si to teďka ukážeme v realitě, jestli to je jednoduchý, anebo jestli to je těžší, než se to zdá. Pokud se vám dostanou do ruky takovýhle pazourky, to posílali vlastně s tou ocílkou, tak já jsem to s tím zkoušel, sice teda moje dovednosti v rozdělávání ohně ocílkou nejsou žádný, ale tady tím teda se jako podle mě nerozdělá vůbec nic, jo. To je úplně zbytečný tam dávat k tomu, protože se to strašně blbě drží, pořeže vás to, spadne vám to po každý z ruky, takže takovýhle maličký pidižvíky prostě si myslím, že je úplně zbytečný tam dávat, jo. Jedinej ucházející je tenhle ten větší. Tak, to práchno, buď práchno, anebo ten tampon se dává takhle nahoru, anebo někdo to dělá, že si ho dává takhle dolů. Nevím, jaký v tom je rozdíl, každopádně je důležité si to dát tak, aby to bylo pokrytý vlastně celý ten pazourek, protože vy nevíte, kam mám vletit ta jiskra, že? A potéž tady tou odhalenou hrankou, vy samozřejmě nemusíte mít takovouhle ocílku, jo. Vy můžete použít cokoliv, co je třeba z uhlíkový oceli, třeba nějaký starý pilník, jo, nebo i dokonce i váš nůž, pokud je z uhlíkový oceli, tak vy můžete použít to ostří toho nože, i když se tím ten nůž strašně ničí, jo, ale vy můžete v nouzové situaci opravdu využít ostří vašeho nože, když milovníci nožů to určitě nedoporučují. No takže jednoduše si to takhle chytnete, proto to je vlastně takhle hezky vykrojený a jednoduše si najdete nějakou ostrou hranku a budete křesat do té doby, než jiskra nevletí do toho práchna. Jakmile už tam bude, s tím práchnem je to jednodušší, protože jakmile vám už chytne to práchno, tak už se jen tak nesfoukne. Tady u toho tamponu, nevím, ta reakce bude asi hodně rychlá, takže tam je zapotřebí jednat rychle. Tak si to vyzkoušíme. Po ruce máme samozřejmě naše hnízdo. A zkusíme si to. A kus pazourku je pryč. To je teda báječný. Tak, prvotní pokus s tím tamponem vůbec jako nedopadl. Já vám to sestříhnu pak to video, protože byste se u toho jinak unudili. Zkoušel jsem to asi 10-15 minut. Musím teda přiznat, spousta lidí by si to nějak sestříhla prostě a udělala by ze sebe Kinga. Já přiznávám, že prostě jsem to podcenil, opravdu to není jednoduchý, fakt to není jednoduchý. Vůbec s tím tamponem. Je to docela náročný. Určitě tam hraje roli tvar, velikost toho pazourku. Tady to je prostě hrozný pazourek, nebo mně alespoň tak přijde. A dvakrát jsem se o to pořezal. Není to s tím vůbec jednoduchý. Takže přiznávám, že to prostě nebylo dobrý. Tady to je hodně velký fail. Ale určitě mě to motivuje k tomu, abych se s tím líp naučil. A jsem zvědavý, až bude hotový to práchno, jestli to s tím práchnem třeba nebude jednodušší. Teďka normálně zapálím oheň, klasicky prostě křesadlem, jak jsem zvyklý. Uděláme si moje večeři, vyzkoušíme udělat, nebo uděláme to práchno a zítra, nebo dneska ještě, jestli to stihneme, tak to zkusíme udělat s tím práchnem. To mě jako fakt docela dost zajímá, protože tady s tím tamponem, to je jako docela hardcore.
vůbec mi to jako nešlo. A já jsem teda strašně netrpělivý člověk, jo, to je potřeba o mě vědět. Já nejsem ten typ člověka, který by 3 hodiny prostě rozdělával oheň ocílkou. Ne, to fakt ne. Takže to je mý přiznání, prostě nemám na to rozdělat oheň tímhle. Jsem zvědavý, jaký to bude s tím práchnem a jdeme se do toho pustit. Tak, máme tady druhý den a pokus číslo 2. Včera jsme si krásně udělali práchno, takže jsme zvědaví, jestli to teda půjde dneska líp s tím práchnem. Tak, to práchno si musíte vždycky hrozně chránit proti vlhkosti, jo. Takže ho dá třeba do nějakého pytliku nepromokavého nebo prostě do nějaké krabičky, aby vám nezvlhlo. Jakmile vám to práchno zvlhne, tak je prostě konec, jo. Tak, vezmu si takhle práchno, přiložím si ho nahoru a jdeme na to. Tak, máme. Tam teda nebylo vidět. Čiš? Jakmile vám už takhle chytne, tak už by to mělo být v pohodě, jo? Že ona by vám neměla zhasnout. Tak, teďka to položíte do toho hnízda. A je to. No, tak to je náhoda. Tak. Tak, takhle jsem dopad, jo. Vidíte ty prsty odřený. Ty práchna na to padly asi 4 kousky. A není to teda vůbec nic jednoduchýho, jo. Museli jsme to prostříhnout, protože jsem to dělal asi 10 minut, dělal jsem to zhruba 5 minut venku, ale tady jsem vůbec nevěděl na ty jiskry, prostě kam lítaj, já jsem se to třeba naučit, že jo. A pak jsem musel jít teda dovnitř, do tmy, abych viděl vůbec kam lítaj ty jiskry. A tam se mi to teda podařilo, šoupnout do toho tu jiskru. Jakmile už tam máte tu jiskru, tak už je to v pohodě, jo. Ale vůbec to není jednoduchý, jako jo, prosím vás. Takže pokud někdo budete vidět nějaký tady ty bushcraftňácký videa a tam uslyšíte, že to je jako jednoduchý, tak to vůbec jednoduchý není, jako to si prosím vás nemyslete, jo. Dost důležitý je mít dobrý pazourek. To si myslím já osobně. Takže určitě je dobrý si buď sehnat od někoho třeba nějaký opravdu větší kvalitní pazourek a nebo si ho najít prostě, nebo nějaký křemen. Jo, ale s těma, pokud vám někdo pošle, nebo prostě pokud si objednáte a pošle vám takový ty maličký, co jsem vám ukazoval, to rovnou vyhoďte, to je úplně k ničemu, tím se to vůbec nenaučíte. Když si myslím, že to je prostě jenom o tom mít kvalitní pazourek, jo, mít nějaký ten grif na to křesání, kvalitní suchý práchno a pak už je to jako asi v pohodě. Ale rozhodně prostě pokud to uslyšíte, že jo, to je easy, to je to zvládne každý debil. To teda nezvládne každý debil, já osobně se nemyslím, že jsem debil a bylo to fakt jako dost náročný, trvalo mi to dohromady opravdu třeba půl hodiny, jo, ještě s tím včerejškem, takže to jednoduchý není. No a bych s tímhle určitě nepřežila. No, je to fakt dost náročný, takže na to určitě nespoláhejte, já se s tím budu učit, seženu si kvalitní pazourek, protože to, co mi poslali, to rovnou vyhazuju, to je úplně k ničemu. A začnu se s tím líp učit, protože určitě je to taková jakoby cool dovednost, je dobrý to umět, protože je tady to opravdu vhodná věc do postapokalyptické doby, pokud prostě nebude nic fungovat, tak tady tím si uděláte oheň opravdu vždycky, to je nesmrtelný. Takže je to dost důležitá vlastnost a dovednost člověka tady to ovládat, takže se s tím budu určitě učit dál, dost mě to jako zajímá. Ale jednoduchý to teda určitě není. Takže to jen tak na okraj. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Nebylo to prostě modelkovsky natočený, prostě byla to taková realita, jaká prostě byla.
Pokud se vám tady ten typ videí líbil, určitě nám napište dolů do komentářů, jestli se vám to líbilo, podpořte nás lajkem. Pokud jste tady dneska poprvé tady na tom kanále, tak nám tam hoďte odebírat a pojďte to tím zvonečkem. Těch videí bude opravdu spousta a spousta a pomozte budovat tady tu komunitu bezpečnosti nejen na cestách. My se na vás budeme těšit u dalšího videa, to je pro dnešek vše a mějte se krásně, ahoj.